Nedělní slunečné počasí nás zlákalo na malý výlet. Od hotelu pod Zvičinou jsme vyrazili po červené značce na vrchol Zvičiny, kde nás ale čekalo milé překvapení. Rajzova chata v plném provozu. Ke startu se připravovali rogalisté, cyklisté i pěší turisté a všichni se kochali krásnými výhledy. Byl to krátký, ale moc krásný výlet.